Radim Řezník z kraje sezóny víceméně na odchodu z Viktorie Plzeň a teď nakonec korunovaný mistr. Jaké to je? Asi neskutečný. Zatím asi mi to možná nedochází, možná později, ale nemám slovo, říkám, no, je to asi nejemotivnější titul, který mám a jsem strašně za to rád, protože byli jsme prostě parta, tahali jsme za jeden provaz a prostě se nám to vyplatilo a chtěli jsme to urvat dneska a to se povedlo, takže asi nám to možná dojde později, ale klobouk dolů před čema. Superlativa budou přibývat, nicméně jenom bych sám zmínil, byl to váš nejpřekvapivější titul z těch, co pamatujete? Asi ano, protože před sezonou tohle to asi nikdo prostě nečekal a postupem času jsme se na to moc neupínali, ale prostě ke konci už jsme k tomu prostě a i my věřili a asi jo, je to tak. Z vašeho pohledu, kde přišel ten zlom ve prospěch Viktorky? Asi teďkom na Slávii, takže klobouk dolů před čema, Bogy udržel nervy a dal to tam, takže tam byl prostě zlatý bod a věřili jsme, že jsou tři kola do konce a že to prostě musíme zvládnout. Nějaký vzkaz do Ostravy, kde to dobře znáte? Samozřejmě klukům i Galasovi chtěl popřát, já ještě vlastně s Galasem jsem hrál, takže ho zdravím a zdravím všechny kluky a moc krát děkujeme. Nějaké mistrovské šampaňské by si zasloužili, ne? Tak určitě možná, jak přijedou teďko za náma, tak něco tam asi padne. A co vy jste teďka před zásobení na cestu domů? Tak já doufám, že jo, že něco vymyslíme, ale jak tady říká nás říkáč, benzínek je dost a takže to zastavíme a oslavíme to všichni později. Já vám děkuju. Díky, mějte se.